3. března 1975. Pondělí. Smutné ráno. Poslední ráno doma. Jedeme tramvají s Janou. Mně je všelijak, jí taky. První výslech u Krista, tak tady říkají vedoucímu lékaři, doktoru Nádvorníkovi. A potom nekonečné testy. A nic. Neobědvám. Jdu se projít a je mi strašně smutno. Spolupacienti mi ukazují díru v plotě. Je absolutně dokonale maskovaná v rohu areálu. Jediná naděje.